Ahoj, týden je pryč a já tu jsem se svým přehledem. Předem se omlouvám, že dlouho žádný týdeník nevyšel, ale pořád jsem byl pryč a tím pádem na to o víkendu nebyl čas. Takže dnes to vezmeme trochu jinak a udělám z toho takový měsíčník. No a jdeme na to. Začneme aktualizací 1.16.1, kde nám přidali nový mod strategie, což je nový velice zajímavý mod, který jsem vyzkoušel na streamu, no a jak mi to šlo, vám zde ukážu. Kdo byl na streamu, tak velice dobře ví. Když se za nějak se to vládá, to se nepřečet. Takže já se můžu ovládat. Tak se můžu vrátit. Jasně. Dobrý. Vím, jak ovládat tank. To je důležitý. Aspoň něco. O co jde? Já bráním, nebo útočím, nebo... Já jsem neviděl žádný tutoriál, kde to bylo? Normálně, když je nějaký nový mod, tak mi to hnedka nabídne tutoriál. Teď jsem normálně, mi to přišlo a dal jsem hrát? Nebo? To něco přeskočil. Teď jsem něco přeskočil, že jo? Nevadí. Se zvládne. No. Utočíš, to jste mi řekli brzo, chlapci. Mám radost. Ne, to nejde. No nic. Haló? Ano, moje chyba. Měl jsem si odehrát tutoriál, ale myslím si, že by mi ten tutoriál mělo nějak nabídnout. Nebo nějaké vysvětlivky, jak to třeba na frontlineu, když to začínalo, bylo. Frontliny se taky vrací, ale o tom si promluvíme za chvíli. Po hře jsem hledal ten tutoriál. No a kdo byl na streamu, určitě věděl, když jsem ho našel a jak dlouho mi to trvalo. Kdo ne, tak tady máte taky ukázku. To musíme pochopit někdy jindy. Jdeme hrát normálně. Je dobré, jak tady David psal, bych sem se pro tutoriál. Potřeba bych pochopil tu hru dřív. Práška, ale doufám, že mi to aspoň neobírá prachy. To budu bez prachy. Nějaký žebříček, jak by mě vážně nezajímal. No, ráda, krása, ten bridž. Počkej, kde mám tady mít nějaký tutoriál? Vážně. To je tady. Tady. Nemělo by mi to dát hnedka na začátku, že bych chtěl dokončit výcvik? Ne, ale by to dát tady do rohu. Paráda. Jestli jsem to minul a neviděl jsem to, tak se omlouvám. Hnedka ti napíšu. Tak se omlouvám, ale myslím si, že to tak nebylo. Parádní místo na tutoriál. Děkuji, příště budu vědět, že to mám hledat v nějakém rohu. Byla oznámena frontová linie a nějaké změny map. Úplně nevím, jak dobré to je, protože od té doby jsou tak strašné odměny, to vůbec nemám žádný důvod hrát. Další novinku, co určitě každý chtěl, je nové vykreslování obrysů vozidel. Já to mám vypnuté, přijde mi to zbytečné, nikdo se o to neprosil, nebo ano? Z mého okolí všichni mluví o zlepšení matchmakingu, nové stroje, aby nebyly tak OP, nebo zmírzení ran. Protože to je taky hrozná zábava, že vám projede ebr, vy do něj vystřílety a rána proletí kolečkama. To paráda. Je toho spousta, co by bylo dobré opravit, určitě můžete psát do komentářů, co dalšího je ve hře špatně a na co by se měl VG zaměřit a zkusit to opravit. Sice to nijak nezměníme, ale rád si pročtu, co vám vadí a co byste rádi změnili. Nová úžasná novinka je, že budete mít větší výběr a hlavně přehlednější výběr ve výměně strojů. A poslední věc, kterou nám oznámili v aktualizaci 1.16.1, je, že Battle Pass bude mít ještě jednu čtvrtou etapu, která bude aktivní určitý čas. A hlavní odměnou bude z brusu nový stroj 8. úrovně a pokud máte peníze a nevíte, co s nimi, můžete si pořídit i vylepšenou verzi čtvrté etapy, kde ještě k tomu dostanete dechberoucí 3D styl. No teď vážně, myslím si, že je to zajímavý koncept, jestli ten 3D styl bude jako ty poslední, a to, že to bude vypadat jako karavan kolotočářů, který hraje barvami, tak to se můžou spolehnout, že to bude brát milovníkům strojů z druhé světové války dech. Třeba jako styl na 122 TM, z lunárního roku, ten byl krásný.
a za mě to nemá patřit do té hry. Ale dobře, no uvidíme, co vymyslí, a to je s informací o nové aktualizaci 1.16.1 vše. Ale to by nemohla být aktualizace, aby se tam něco nepodělalo. Třeba v tuto aktualizaci jsme mohli, myslím, že pořád ještě můžeme, ale nechci kecat. Chyba už je nahlášena a možná, že i opravená, ale mohli jsme z CS63 udělat Ebra. Víme, Ebro, když má rychlý mod, tak stejně má pořád doměřeno. A to samé se mohlo udělat i z CS63. Jak? Stačilo mít nějaké pohodlné vybavení a ve hře si pouze vyměnit setup a nechat turbo mod. Zde máte ukázku. Okay, now if we don't have to this, like we just do this to this. So we will never press it. There is no way. Look at this. Wait, I got shit on, guys. Oh, I didn't realize he's here. Pokud chcete vidět více, tak v popisku videa budete mít odkaz na Bezmomenty, kde to máte ve větším měřítku. 23. dubna, takže v sobotu, byl stream, kde padaly doslušné dropy. Máte tam 6. prémiák, 8. prémiák a potom dny prémka, které jsou taky fajn. Ale určitě všichni chtěli 8. prémiák zadarmo. Já se toho taky účastnil, bohužel vám neřeknu, jestli něco padlo, protože video stříhám již od pátku, takže do komentářů vám napíšu, co mi padlo. Jsem dost zvědav, ale myslím si, že ty procenta na to, aby vám padla 8, jsou opravdu malé. No uvidíme, a poprosil bych vás, kdo se toho taky účastnil, ať napíše do komentářů, co vám padlo. Děkuji. A poslední věc, kterou si dnes ze světa tanku probereme, je 18. sezóna globální mapy. Začínající dnes 25. dubna a potrvá až do 20. června. Poslední bitva bude 19. června. No a spousty novinek, třeba úžasná novinka je, že když budete hrát, můžete za den dostat goldy. A jak se to bude jmenovat? No osobní žebříček. Budete hrát CVčka, dostávat osobní body slavy a když se umístíte v žebříčku, dostanete neuvěřitelných 10 goldů. A když budete hodně šikovný, můžete získat až 40 goldů. A dokonce můžete získat 15 až 75 bonů a to se vyplatí. No prostě novinky k ničemu. Co k tomu dodat? Alespoň za mě, protože jsem více z toho nepochopil, nemůžu vám k tomu říct více. V popisku videa máte odkaz a pokud to někdo pochopí, můžete svůj názor napsat do komentářů. Ještě jsem zjistil, že tam bude nějaký klanovej žebříček a ten bude fungovat nějak tak, že za ten den, pokud nějaký hráč dostane 10 goldů, řekněme, že se tam umístí 15 hráčů, dostane 10 goldů, tak do toho žebříčku klanového by se mělo přičíst 150 goldů. A po tom týdnu, tak by se ty goldy měly rozdat hráčům, kteří hráli. Nevím přesně, jak to bude fungovat, ale jak říkám, budu hrozně rád, pokud to někdo pochopí, ať mi to napíše do komentářů. A úplně ke konci bych vám měl říct, co bude za novou hru zadarmo. Bohužel to vám říct nemůžu, protože v té době, co jsem psal scénář a teď to tady namlouvám, tak ta hra se mění a nová hra tam bude až zítra. Takže hru zadarmo máte v popisku videa, takže si určitě mrkněte. Tak jo. Já vám hrozně moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám můj týdeník po dlouhý době líbil. Určitě budu rád, když tady zanecháte like a určitě, když napíšete nějaký ty komentáře na ty otázky, co jsem se ptal. Ještě jednou moc krát vám děkuju a zase někdy, zatím čau.